Čusík, ještě před videjkem vám chci říct, že do 30. listopadu máme na e-shopu slevy, jak na moje trička, tak i na Vendovi všechny produkty. Určitě toto využijte a kdo chce hlavně moje tričko, tak co nejdřív, protože sklady se nám trošku zmenšují. E-shop najdete v popisku videjka a teď si už užijte videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme příběh a jmenuje se Cirkus Trip, takže uvidíme, co to bude. Ano. Uvidíme. Vážně se nám je růžová holka celá. A jo, hustý. No. Vypadá to divně teda. Pojď Maky, asi půjdem do toho prvního, protože on tady jiný není. Jo, dobře, sedím sama. A jsme dokonce s růžovou holkou. A jo, sedí vedle mě, hustý. Dělám si fotku. Bude to hodně divný. Nevím, jestli jsem to stihla, sakra. Uvidíme teda, co to bude. Venda to ještě nehrál, takže je úplně wow. Neví vlastně, o čem to bude. To je pravda. Takže se necháme hezky překvapit. Zatím to vypadá nějak. Vlastně vidíme teďka vesmír. Vidíš, jak je vesmír? Ano. Dobrý. Už jsem se řekla, že to vidím jenom já. Noční oblohu. Noční obloha, ano. A vypadá to, jak kdyby tam byla ta... Romantika? Ne, jak se to jmenuje? Když tam záře. Tak... Ne. Nevím, to je jedno, necháme. Mléčná dráha. Už to vím. Jasně. Jsem chtěla říct, tudíž smetanová dráha a přišlo smetanová. Mi to strašně divný. Tak jsem strašně přemýšlela vlastně, cože to vlastně je. Ale dobrý. Jak se to dlouho načítá? No já si taky říkám, je to nějaký divný. Začínám se bát, že to vlastně vůbec nepůjde. Musíme asi chvilku ještě čekat, je to divný. Počkáme, doufáme. A teď najednou se mi to tam jo. Spamovalo úplně. Dobrý, fuj, už jsem se lekl, že to nepůjde. Jsme teda asi někde... Ježišmarja, ten týpek je hustej. Ou, můj praví zase nějaký příběh. Jasný. To je divný, jak máš tu mašinku do háje. Vypráví nám nějaký příběh. Ale vypadá dost zajímavě, takovýhle týpka v tripu jsme ještě neměli, si myslím. Jo no. Viď? Neměli. No vidíš, tak super. Jo, nechci nic říkat, ale ta růžová holka tě zná. A je. To je špatný. Jasný. No, počkáme si, než se vykecá, víte o tom, že já to vlastně nečtu, takže... Já to si se teďko tady pročítám, ale jsem to z té blbosti. No, takže to není nic důležitého, tak to je super. Jsi ráda, viď? No, samozřejmě. U Mr. Kancelor, co? Nevím. Nevím. Jak tam je napsáno kid? Tak se jmenuje kid? Nebo je to jako dítě? Maky, pojď za mnou. A jak to, že máš tu? No, pojď za mnou, vlez tady dovnitř. A dostaneš svítilnu. Nedostala jsem svítilnu. Já jsem vlezl dovnitř a mám svítilnu. Já ne teda. Zvláštní. Ne, já svítilnu nemám. A já můžu mi říct, že tady ten kluk má na sobě ten baťoch. A můžeš mi říct, proč já svítilnu nemám. Já nevím. Já chci svítilnu. Tady nám se vylila voda. Jejda, to mě mrzí. Je to špatný. Ale můžem procházet stromama. Koukám. Hustý. Já chci taky svítilnu. Tady prej, come the bus. Ale komu se to ještě taky stalo, že taky nedostal svítilnu, to je celkem diskriminace. Teď nevím jako co máme dělat, Maky pod za mnou. Já chci svítilnu. Kašli na svítilnu a pod no, za dobře, mnou. Už jdu za tebe. A jo, he doesn't stay away for long, co? Jo, máme jít tady tudy, prej. Dobře. Už utíkám za tebou. A. Máme nějakou bouřku, jak tak koukáme. Jo, máme běžet rychle. Do autobusu. Dobrý. Teďka je taková ta dráma hudba. Drama. Ano. Oh. Viděla jsi to přes celou obrazovku? No, červený něco. Taky jsem to viděl. Zajímavý. No, necháme si asi překvapit, co to bude. Nebudem nic předpokládat, vymýšlet a tak. Ano. Radši. Ano, přesně tak. Tady budeme asi čekat ještě hodně dlouho. Někdo je teďko napsal, že prý jumpscare jsem měl, aha, já myslím, že bude. Tady byl teďko nějaký noob a on byl vzhůru nohama. Oh.
to se stává. A už můžeš jít ven. Jo. A jdeme zase tudy, jo. No dobře. Jo, jdeme zpátky. Jdeme zpátky, jo. Co jsem vždycky chtěla, se vracet na to místo, který je hrozný. Který víš, že tady někde se zabijí. Jo, přesně. Já chci tu materku. Proč ten náš průvodce cej od krve? Fakt. A jo. A nemá nos. Jako mi taky ne, ale... Já jsem se teďko říkal, sakra, mi taky ne. Ale mně to vypadá víc hůř. Jo, to jo. To si budem povídat. Ježišmarja, bylo něco nebezpečné, pojďme domů, no to určitě. Jo, jdem domů, pojď, jdeme, už jdeme. Už zase vždyť jsme odtamtud teďka přišli z toho autobusu. Jo, no, ale mě by hlavně zajímalo. No. Jestli fakt jedeme teda do toho cirkusu nebo jak, ale on to prej má být cirkus strip, tak já nevím. Ajaj, prej motor nefunguje. Je. Yeah. Náhoda? Náhoda, jasný. Co teď? Jakože by to pokazila ta? Ne, to je jak blesk od blesku. Jo, blesk. Budeme sbírat šutry. K čemu šutry? Já nevím, k něčemu třeba. A mají zem tě tím, viď? No samozřejmě třeba. Je. Yeah. O, jak jdeme pomalu. Ježíš, a jo, to je divný. To je divný. Stay together, Maki, pojď. Ježíšmarja, jak ty stromy mají ty oči, vidíš to? Ou, oh, to je divný, nože prej tady jsou ty, jsou, máme ty. A mají i pusy. Wow, pojď Maki, jdeme s nima rychle. Ano, už jdu. Pardon, že kašlu. Maki prostě si musela zak... O, oh, ne. Pasti. Hustý. On prej bude stát na druhé straně, aby nám to osvítil. No tak jsem ani zvědavej. Jo, vidím ho, jasný, mhm. No, a nemůžu sem... to obejít? Hele, myslím si, že spíš ne. Nesmíš stoupnout na past, Maki. Kdo umřel? Já to dal. Já taky. Proč ležím, dobrý? Já jsem umřela. Takže second life. Dobrý. Sem a přeskočit. Pojď, Maki. No, ne, dobrý, fuj. Wow, dobrý. Ty vogo. Hlavně já nemám žádný světlo nic teď už. Je tady lampa, hele. No, tu si vzít nemůžem. Tak jdem za nima. Běž za jménama, co vidíš. No, jako asi tak to vidím. Oh, no, kid, je někdo umřel zase. Jo, vlci, rychle, Maki, vlci, vlci, vlci. A máme spadnout dolů, chápu. Jo. Jo. Spadnul jsem v pohodě. Jo, dobrý. Jsou se skutáleli. Vypadalo to dost divně. Maki, víš, co znamenají ty kameny? Že si budu kupovat další život? Jo. Jo. Prostě a jednoduše... Parkour! Když půjdu pomalu, tak to zvládnu třeba. Třeba. Dobrý, mám to. Já taky. To bylo easy. Hej, počkej, hej, to nebylo easy, to bylo štěstí. Já ti dám štěstí. Ale já chci ten cirkus. Ale tady někdo umřel. Aki, pojď. Ne, ne, nikam. Tady někdo umřel. Fakt, a jo. A nějaký ostny tady jo, jsou. No, pozor, ostny, no. Co 15 sekund? Musíš rychle na to, na to dřevo. Jo. Ne. Vylez nahoru! Tak seš dement? Dobrý, už leze. Dobrý. Jak sedím? Tady máme i holku, která je tam zasekla, jako u nás, přitom to nemá místo, ale nevadí. Chápu, a to hustý, jak sedíme. O, co? Jak kdyby to ruplo. No ono to ruplo, teďko u mě. Co když to bylo u nás? No já to viděl u sebe. No nevím, proč jsou u nás tři vlci. Protože vás je tam víc možná. A znova to ruplo. Divné. To je nemilé. Mně přijde, že ten strom u nás furt rupe. Ale mně přijde, že tamhle v tom roští něco je. V roští? Tam někdo je, no. To je ten průvodce. Jo.
Hej, teda... tak co to bylo za zvuky? Nevím, coast is clear. Tak jdeme dál. Ok. Ha, jo, cirkus. Když... Máme i baťochy, ale mám jenom přes jedno rameno daný baťoch. Jo, já mám baťoch plus mám ještě ten vláček. Vláček. Ale jsou samý klauni. To je fakt divný. Chceš fotku, Maki? Tak jo, pojď. Tady před cirkusem. Pojď s klaunem. Tak jo. Ještě postup, ještě jednou ven, jdu, super. O. Oh. Blok si kola. Já to radši pít nebudu. Já piju jak magor. Já radši ne. Já když už mám nějakou kolu, tak se přepiju. Šli jsme dobře? Jo, je! Tlustý! Si myslím, že nás zabije. A ještě budu pít u toho. Welcome, welcome to my circus. Zajímavý. Let's go on with the show. Takže pozor, bude nějaká show tady. Jasný. Vražda. Bude show. Vražda v přímém přenosu? Ano. O! Dobře. Pak, že bude. Bez pádové, vyvaučím Bobo from this canon. Jo. A že clown Bobo bude vystřelen. Hele, už to počítaj. Jo, 3, 2, 1, go. Aha, jedna neřekl. Haha. Jo, to bylo vtipný. Pej, měli jste vidět vaše obličeje. No, věřím. Jinak nemůžem skákat. Všimla jsem si. Pej, barumc. Pej, parteček. To jsou fakt forky. Co to bylo? No nic, jako že všichni se pojď totálně zaspali nějakýmu stupidnímu joke-u. Jo. Super představení si myslím. Ano. How many clowns does like to explode? Jo. Jako kolik clownů přežije expozi kanonu? Jeden. A nevím. Nemůže mít pryč? Play, jeden. Bobo. Bob. To je forek, tyjo. Ježišmar. Ale ten týpek s tou kroksnou vedle tebe, tak ten se fakt směje. Už to skončí? Boha. Už by mohlo. Počkej, něco že úžasné, legendární Lala the Jester. Nějaký další clown? No, nevím. Tady dokonce i slon. WTF? Nevím, něco s opicema. Jo, tam je nahoře, koukni, všimni si, ona je na tom... Je na tý jednokolce na provazu. Smar, kde? Nahoře. Už jede. Jo, tady. Chudáci. Ještě s opicí nějakou, nebo co? Ou. Ona spadla. Rip. Jo, to bylo vtipný. Hue. Už by se mohli trošku posunout zase někam dál. Ano. Je, ale pozor, taky... budeme vybírat z audience jednoho. Jednoho z publika. Tak doufám, že to nebudeš ty. No co? Aha. Tak jo, seš. Ne? A ty? Co? Proč zrovna my dva? Jo, on na 100% bude vybírat všichni, co jsou tady. Asi jo. Já myslím, že na 100 pro. Jo, on vždycky jde za tím, kdo je tam jakoby ještě poslední, no. Jo. Takže 5 nás je, a pokud dobře umřeme. Počítám. To bude zajímavý. Jestli přežijem. Pej, co? I said. Vidíte, lidi, zase zývám. Já upřím, máme tancovat, Maki. A co mám dělat? Prej tancovat. Musím. A prej jo. On tě zelektrizoval. Prej máš tancovat, pokud nechceš dostat... Jaha, všichni tancujeme. Aha. Automaticky. Můžete mi říct, co to tancuju za tanec? Já nevím. Co já, Maki? Koukni na mě. To je celkem normální.
Ale sorry, že já se budu takhle kroutit dokola. OK. Oh, to byla nějaká lava. Jo. Musíš to přeskočit. Obim. Ano. Jo. A je to jedno, jaký se vezmu? Hele, asi jo. Musíš se dostat na druhou stranu. Dobrý. Ale hořím. Dobrý. Už jsem v pohodě. By mě celkem zajímalo, jak tam dostal tu lávu. To teda. Najednou. Spědí mě oko. To je parádní vědět, Maki. Že jo, ale nevím proč, prostě ty příběhy jsou strašně nadlouho, tak jsem chtěl vždycky spát strašně a nudím se. Maki... Jsme pod vodou? Jo. Hele, klaun očkatý. My musíme se dostat rychle nahoru, dej pojď přes ten trident. No, trojzubec. Cože jsi to řekl? Přes trident. A to je co? Trojzubec. Aha. Ne, ne, já jsem dole, ne! Maki, já umřel. Já ještě ne. Víš, co je nejlepší, když si koupíš Second Life, tak ti to zároveň automaticky zabije? Jsem tam. Možná teďka bys to mohl. No, já teď jsem mrtvej, jsem sice ve vodě mrtvej, ale furt jsem mrtvej. Aha. Možná mi to portne. Čuš, jak já tam jsem mrtvej. A jo. Já nevím, co mám dělat, mi to neukáže nic. To je špatný. Možná je to ještě potom portne nějak, neuvidíme, no. No, necháme se překvapit, ale je divný, že tam ještě seš. Musíš, Maki, prostě přežít. A jak máš jako přežít tohle? Vůbec nevím. To je nebezpečný! Ze všech stran lítej koláče. To je dost nebezpečný, celkem mě zajímalo, kdo to hází. No když to teda. Když tam nikdo nebyl v tom publikum. Mě teďko rozhodilo tady. Dostala jsem asi velkou flaku. Are you alright? Aha, pohled z první osoby? Ty miluju. No jasně, pohled z první osoby, jenže já jsem v zemi. Hele, ten týpek žere našeho toho. Teďka tam jsou dva klauni. Oni žerou klauna? Co se tam děje? Jsou klauni? Velký klaun, vošklivej, hnusnej, asi žral nám našeho průvodce. Fuj. Aha. Viděl jsi to? Jo. Maki, já jsem furt na zemi. Já jsem v kleci teďka. Já jsem taky v kleci, ale na zemi. A vedle mě je ten hajzlát. Jo, já ho tady taky vidím. Přede mnou. Na tohle jsme celou dobu jako čekali, jo? Jo. Dobře. Na to, že já koukám ze země. No, nevadí. Tak mám dát když si dám reset charakter, tak to určitě vidím, že určitě mě to bugne nějak. Jako možný to je, že jo, nemáš jistotu. Prej, chceš si se mnou hrát? To je strašně divný, jak je strašně velikej. No. A vadí mi ten první pohled z té osoby. Prej, někdy je smrt dobrá. Jo, co to? Jsi si tím jistý, opravdu. A on nás miluje. Tak já si dám kolu. Já ani tu kolu nemám. Já jo. Okay. Divný smích. Nevadí, co teď? Mě by to taky zajímalo. Odešel. Co mi teď? Maki bumbá kolu. Ano. Nechci umřít. No mě zajímá jako jestli se dostane ven nebo něco. Jo, tam jsou klíče. Já jsem spadla. Jako super no, ale já se nemůžu třeba jako hejbat. Já dám reset, Maki, jo. Fuj, hele, ani reset nefunguje. Oh, a kam mám jít? Vůbec nevím. Já mám něco otevřít, ale nevím co. Hele, nevím, Maki. Já tady prostě stojím na místě a nemůžu nic dělat. Maki, no co? Jo, to nemám otevřít. Jo, vy jste zachránili toho kida. No asi jo. Nevím, už tam není, co dál mám otevřít. Máte se schovat. Kam se mám schovat? Nevím. Sem to nejde, tak co má? Co? Já nevím kam. Vaško! Já nevidím vůbec nic, takže já ti nepomůžu. Já taky ne. Bohužel, seš na to teďko sama. Ne.
já absolutně nevím, kam mám jít. Taky to většinou, když to natáčím já, tak Maki umře a teď se to obrátilo. Jo, to je fakt. No tam jste se teda schovali. Ne. Mě tady lezou prostě úplně nesmyslně. OK, teď už lezem nahoru. Pardon, jo. Neznáma. Musíš to přežít, Maki. Počkej, proč já jsem jediná na jiný tý? Já jak nemám tu baterku, tak je to strašně úplně... Že nic nevidíš, jo? Jo. Přesně, že nic nevidím. A je to pěkně na prd. Je, máš tam nějakýho klauna. Jo, jo. U mě je klaun. U tebe. Nějakej se probudil. A jde za váma, takže pozor. Jako nahoru. No, jde vaším směrem. Okej. Tady má totiž světlici jenom dva. Aha, oni je mají všechny tři a já ne. Je. Jo. OK, teď už máme i tu, teďka budeme řezat prkna. Je, dobře. Hrá si tahle ta holka to hrála, takže to je celkem fajn. Slyším divný zvuky. No, my jsme uřezali nějakou kouli a zabilo to toho prcka dole. Toho klouna. Má rozbitou hlavu. Ale je strašně divný, že tam seš furt ty. Co teď? Vůbec nevím. Jo, tamhle taky nějaký týpek. Já moc dolů nechci. Sakra, už jsem dole. Tady nějaký divný týpek. Kde seš ty, Vendo? Já jsem furt v té kleci. V jaký kleci? Já jsem furt mrtvej, když ti to říkám. No já vím, ale v jaký kleci seš mrtvej? Za tebou. Tady? Doprava. Tady? Teda doleva, za tebou teďko. Tady? Doleva. No, tam někde nahoře, ale prostě. Aha, a ty nemůžeš ani nic jako ne, já nemůžu nic, já mám prostě pohled z první osoby, jako kdybych byl prostě na zemi. Aha. Tak ořízli jsme toho týpka. Vypadá divně, teda jak moucha. Okej. Okay. A teďka se, okay, teďka s tím mluvíme, to vypadá jak... Koukám, teď se mi hodil to jako pohled, že jsem u vás, takže mi to portlo, ale jako hejbat se nemůžu, já to vidím jako od nohy. Jasný, on vypadá prostě jak kdyby byl slon v lidském těle, jak má ty uši i ten... Teď jsem zase na místě, nemůžu se hejbat. Nevadí, ale aspoň něco vidíš. Je, tady někdo umřel. Co teď? Teda musím říct lidi, že to je strašně nadlouho a tohle mě úplně nebaví na těch příbězích, že jsou takhle strašně dlouhý. To ano. A on si sundal tu masku. A on má krev z pusy a z očí. Šmara, ty lidi mě úplně štěpou. Štvou. Chápu. Aha, on má opět divný oko. Oči. Bože lidi, tady bych asi usla. Proto možná asi netočím příběhy. Ano. Je to strašně nadlouho a strašně je to nudný. A oni hlavně ty příběhy už moc nejsou. Jo, a skoro třeba vůbec. Nechápu lidi, kteří můžou hrát jeden příběh prostě třeba 20krát. No. Mě mi asi hráblo. No nic, asi počkáme, než tam něco si tam dokecá, až tam bude něco žavýho, tak zase... To uvidíte asi. Ne, já jsem zase u vás. Jo? Super. Jenom jako zase vy jdete někam, ne, vy jste tady furt. Je chudák kluk, on vylez. OK, to nevypadá moc dobře. Máme tady malýho klauna. Koukám. No víc klaunů tady mi přijde. Jo, teď už jich tam vylezlo víc. Uh-oh. Jo.
Mě to ukázalo, že jsem v nějakým ohýnku. Já jsem vedle tebe, Upemaki. Jo, tady, určo, tady nikdo není. Aha. To je jako pro vás, ne pro vás, jako... Řetězy? Řetězy, no. Jo, prej, že to je náš barák, ale prej to je jeho barák, tak já nevím. Aha, no. Jo, toho kida to je barák, prej. Jaha. A brečí. Jo. Špatný. Jasně. Ježíš, vykecej se, řekni nám, co chceš. No prej nás teďko chce sežrat. Aha, a někdo ho asi dostane. No to je ten týpek, kterýho jsme, aha, osvobodili. Jo. On ho dostal. Jo, my jsme osvobozený. A je zle. Já se nemůžu hejbat furt. A máte běžet. A kam máme běžet, jo, sem. Tak ahoj. Já nevidím, jo. Je taky moc hezký. Já jsem furt na zemi. Tady se teďko běželi přímo do místa, kde má jako své věci, takhle. Ten psychopat. Jasný, tady máme... Parkour! Já jim doufám, že mi to bude furt neustále portovat, abych aspoň viděl, co kde a jak děláte. No já si myslím, že to pro, ale... Skáču po tyčích. Chápu. Hele, už za váma jde, už vykopnu dveře. Dobrý. Já jdu ještě dál. A nevidím. Aha, už vidím. Mám hasičák, mám lopatu. A tím ho máš zmlátit, prej. Mám kyblík. Mám hasičák. Mám sekiru. Zbij ho. Mám hodně věcí. Ale pasti. Já ti věřím, to dáš, Maki. Dala jsem tam pasti. Jsou tam pasti, Danny. Doufám, že nepůjde z jiné strany. Joha, ono se tady zase otevřelo. Ne. To je, ale sakra, ten příběh je fakt dlouhej. Strašně dlouhej. 30 minut tady hrem. Jo. A absolutně nevím kam. Jdu za tímhle tím týpkem. Hej, proč nejdeš, kámo? Kámo, pojď. Asi nechce. Aha, tady jsou ty lidi. Policajti. Jo, jdu dovnitř. Neříkejte mi, že jsem sama. No asi jsi možná přežila sama. Vlastně já jsem přežil s tebou, protože já... Jo, pravda. Sice Renda umřel, ale furt tam s náma byl přítomný ano. Jako duch. Okay. Jo, policajti mu zavřeli cirkus. Aha. Protože se jim prej nelíbila ta... Je. Přežili jsme dva, já s tou sekirou. A kluk. No určitě říkám. A já. A ty, pardon, na tom jsem zapomněla. To je strašný, že mě zapomínáte. A prej, že byl přes noc se z něho stala celebrita. Amatérská ta kresba. Ne, dobrý. Ale teda myslím si, že by to nemuselo být tak dlouhý, jak vlastně jsme to měli. Takže to nějak se stříháme do nějakého normálního optimálu. Že to bylo strašně dlouhý, ucouraný. Ano. Na prd prostě. To jste, že konec? Vypadá to, jo. Jo, ok lidi, tady to ukončíme. Už dál to točit nebudem. Mohlo by to být kratší, ale bylo to fajn.
Takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videjka, takže čus. Čus.